Holky, Diana mě šokuje, to nemá nic na práci. No ať si to dělá, pro ně je to užitečný, ale my už máme dobrý figury. Holky, já jsem ta s tím nejlepším tělem. No, jako jo, holky. Diana má hodně problémů s její postavou, tak ať si to dělá. Holky, děláte si ze mě srandu? Na rozdíl od vás nejím po 6. hodině a nesedím furt na gauči. Měli byste se inspirovat. Chci, abyste se hned všechny zvedli, abychom mohli trénovat spolu. Ne! Ale no tak, zvedněte ty líný zadky a pojďte sem. Diano, nedělej si z nás srandu. Už je 9 večer. Brzy půjdem spát. Jo no, Diano, co na tom nechápeš? Dneska jsem si dala 15 kusů pečiva. Chápeš, jak je to pro mě těžký? Jo, strašně těžký. Budem trénovat zítra. Holky, za prvý není 9, ale 7, takže vám dám na výběr. Zůstaňte a trénujte, nebo můžete hned teď všechny odejít. A řekli jste, že mám problém s mojí postavou? Jano, tobě by se hodilo pár dřepů. Lejlo, ty máš problémy všude. A na ty si myslíš, že ta tvoje celulitída jen tak zmizí? Diano, ty mě chceš urazit? Mám speciální kalhotky, co mi to všechno zakryjou. No Diano, a já mám push-up kalhotky, které jsou mnohem efektivnější než ty tvoje cviky. Diano, tobě se nelíbily moje peelingy? A kdo mě minulý týden požádal, abych mu je prodala? Jano, to je jako vážně. Ty mi chceš říct, že nosíš pod oblečením Spanx? A ty, Lejlo, myslíš si, že si najdeš kluka, který bude obdivovat tvůj zadek, jen když budeš ve vyspávkách? Ne, pro vás, ty jsi toho ještě nevšiml. No možná proto jsem si ještě nenašla kluka, protože mám vyspávky. Na ty, doteď furt lituju toho, že jsem si koupila ten tvůj peeling. Mám jizvy po celém těle a ani jsem to nemohla smejt. Diana, nechápu, jaký peeling ti mohl zanechat jizvy. Tak jo, poslyšte holky, méně slov a více tréninku. Tak Jano, dřepy, ty si dej výpady a ty si dáš se mnou plank. Jano, jdi níž, sleduju tě. Dobře, Diano. Lejlo, ty taky. Dobře. Diano, jsi tak přísná. Jo. No omlouvám se, holky, ale váš tuk jen tak nezmizí, pokud na vás nebudu tvrdá. Diano, já už to nedám. Na ty buď trpělivá, brzy budeš mít svaly. O, brzy budu mít pekáč. Jano, zmiz ode mě. Lejlo, dělal jsem si jenom srandu. No kdo ví? Fú, tak a je to, holky. A teď budem běhat na místě. Raz, dva, tři. Diano! Smiley, uklidni se, den nebo dva se budou smát a pak zapomenou. Julia a Maruška nezapomenou. Holky, cítíte to v nohách? Musíme se potom protáhnout. Holky, buďte sticha. Někdo je tu. Kdo tam je? Ježiš, Diano, ten tvůj smajlík zase přišel. Diano, proč je tady? Má se klepat ze zdvořilosti. Holky, máme problém, jen vy můžete přivést smajla k životu. Ovočí, nech mě na pokoji. Diano, mám fakt problémy. Smajle, lásko, co se stalo? Pojď říct Dianě všechno. Kdo urazil mýho miláčka? Brovasty, myslíš, že je se mnou všechno v pohodě? No, všechno je v pohodě. Díky, Brovasty. Je dobře, že jsem si dala moje vyspávky. Diano, Brovasty řekl, že je se mnou všechno v pohodě. No to určitě. Hej holky, nepřestaňte trénovat. Teďkon pojedem kolena. Smajlíku, řekni mi, kdo ti oblížil. Okej, Diano. Holky, můžu jít k vám? Diano, nechci ti to říkat, je to ostuda. Smiley, no tak, můžeš mi říct cokoliv. Víš, že tě vždycky podpořím. Tak mi už řekni, co se stalo. Já ani nevím, jak ti to mám říct. Smiley, prostě mi to řekni. No, Diano, tohle je konec, musím přejít na jinou školu. Smiley, cože? A co já? Neslyšíte? Dělejte, pohněte, do toho. Zkrátce, Diano, po tréninku jsem se osprchoval a došel mi gel, tak jsem šel do dámské sprchy a zapomněl zavřít dveře. No a co se stalo potom, Smiley? No nic, Julie a Maruška vešly. O můj bože, a oni tě viděli? Brovasty, co se tam stalo? Hned nám to řekni. No tak, fakt nás to zajímá. A co se stalo? Smiley vešel do dámské sprchy a tam ho Julie s Maruškou vyfotili. Jako fakt?
Jo, fakt, holky. To je konec, Diano. Teď se cítím jako padlej anděl. Všichni se mi budou smát, musím změnit školu. Ne, Smiley, nemusíš přestoupit na jinou školu. Já tě ochráním. Jestli se na tebe budou divně dívat, tak to oni budou muset přestoupit. Diano, chápeš, že si mě vyfotili? Tohle je konec. Tak Smiley, neboj. Chceš, abych ti pomohla se uklidnit? Máš hlad? Ne. A co můžu udělat? Ne. Diano, jdi ho uspat. Jenom ti kazí náladu. Jo, jenom se stěžuje a stěžuje. Brovasty, co na to říkáš teď? Super. Tak poslyšte, holky. Smiley potřebuje čistou postel, čistý polštář a novou přikrývku. Jo, Diano, cítím se tak špatně. Ne, holky, to je strašný. Je to její kluk a my to musíme připravit. Souhlas. Ale no tak, holky, Smiley má fakt problémy. Celá škola se mu sněje. Tak jo, Diano, jdi vzít svýho Smiley do postele. A přečti mu pohádku. Tak holky, vy připravte peřinu, vyčistím polštář. A co mám dělat? Ty budeš zpívat Smileykovi u kolébavky. Holky, já mám nápad. Jaký nápad? Holky, nasypeme mu pod madraci fazule. Nebude moc spát celou noc. Brovastý, ty se zbláznil? To si četl tolik pohádek? Četl si princeznu na hrášku? Bude spát jak zabitej. A nebude nic cítit. Holky, to byl jenom nápad. No dobře, lásko, ty... Vy jste mi uslali postel? Jo. A dali jste tam teplou deku? Jo. A nedali jste pod madraci fazole? Co? Holky, já jsem vám říkal, že je citlivý. Díky, holky, můžete teď odejít, aby mohl Smiley usnout. Tak jo, lehni si, lásko. A neboj, já se za tebe pomstím. Zaspívej mi u kolébavku, nemůžu takhle spát. Tak spinkej, ať ve tvých snech. Spinkej, Smiley. Ticho, prosím. Růžek kvetou voní mech a ten náš balón. A i ten náš balón jde spát. Brovasty, buď ticha. Jdi. Tak spinkej, ať ve tvých snech. Julie, Maruško, běžte pryč. Diana, můžem si dát něco k jídlu? Jano, to myslíš vážně? Už jsi zdala dneska 15 pečiv. To stačilo. Lidi, co tady dělaj? To nechápu, co tady děláte? Diano, kde se schovává ten tvůj smajlík? Chodí po škole a povídá nějaký story. A chceme si to s ním vyřídit. Na svojí holce neodpustím. Miláčku, a co ty? Jo, já taky. No, já tam nebyla. A já taky nic neodpustím. My to taky neodpustíme. To jako fakt? Vy si myslíte, že vám odpustím? Vysmíváte se mýmu klukovi. Jenom kvůli tomu, že jste ho viděli v šatně. Ne, Diano. Všichni to neviděli, ale jenom Julie a Maruška. A řekli to celý škole. Kecky. Vilčo, to je strašný. Kdybych viděla toho tvýho Artema, tak bych to nikomu neřekla. Lidi, vy to vůbec nechápete. Víte vůbec, o čem to mluvíte? Víte, o čem my mluvíme? Diano, kde je ten Smiley? Mám toho všeho plný zuby. Smiley je dočasně nedostupný. No počkejte, to snad nemyslíte vážně, co kdybych tam byl já v té sprše? A co kdybych tam byl já? A co já? A co já? A co já? Poslyšte, nezapomeňte, že jste u mě doma. Můžete zavolat ochranku, kdykoliv budu chtít. Do toho, Diano, ať se to užijou. Jo, vysmívání je fakt přehnaný. Kdybyste v té sprše viděli mě, tak se mi nesmějete. A proč? Lidi, počkejte. Diano, co vám řekl ten Smile? No, Smileyk mi řekl, že vy, luzři, se mu vysmíváte. Nenechám, abyste uráželi mýho kluka. Jilča, Maruško, proč jste vůbec šli za Smileykem do sprchy? No přesně, jenom mu došel sprcháč a hned se mu smějete. Co vám ten hlupák řekl? No tak teď si vyslechnete, jak to doopravdy bylo. Ve zkratce jsme měli tělák. A potili jsme se. A holky šly do sprchy. A potom jsme slyšeli křik. To není pravda. Brovasty, jen jim to řekni. Uvidíme, co si ještě vymyslej. Potom jsme slyšeli pláč, tak jsme tam běželi na pomoc. Jo, a potom vyběhl Smel s Gilem v rukách. Holčičí šatny! Chceme ho jen vidět! Já vám nevěřím, všichni kecáte. Oni lžou, to není pravda. Diano, a co když Smiley kecá? Diano, uděláš mi čaj? Já mám sucho v puse. Ale zmiz odsaď. Obočí, proč bych odsaď měl mizet? Jdi mi udělat čaj, já mám strašný sucho v puse. Smiley, oni říkají, že mi kecáš. Tak a pojď sem. O, Diano, oni se mi snějou. To je přesně ono, Diano, zase jsem ve stresu. Smiley, nestresuj se, vyřešíme to spolu. My se to vysmějeme.
Tak mi řekni, proč se ti snějeme? Jak se ti líbilo jít do dámské sprchy a vyfotit se se sprchovým gelem? No tak Arte, vyřeš to s ním. Vzal mi můj sprcháč. Chceš dostat na budku? Smiley, říkaj pravdu? Jano, teď ti všechno vysvětlím. A já to vysvětlíš. Ne, Smiley, nepotřebuji žádný vysvětlení. Smiley, já jsem ti říkal, že pro gel nemusíš chodit do ženský sprchy. Jo, dobře. Jo, dobře.